Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude trošičku jiný, jak všechny ostatní, jak už jste si asi podle názvu mohli všimnout. Dnešní video bude unboxing nových sluchátek, protože kdo chodí na moje streamy, Twitch máte v popisku, hej, tak ví, že se mě, myslím, že v úterý to bylo, my streamové se mě rozbili sluchátka po 4 rokách, což je celkem rip, takže jsem byl donucen si koupit nové. Naštěstí... Hej, to netrvalo nějak dlouho, samozřejmě ve středu byl svátek, takže jsem musel být den bez sluchátek, protože žádný jiný prostě nemám, ale tak hej, došli mi, odhlasovali jste si na Instagramu unboxing, ten máte taky v popisku, takže jestli chcete příště nějak ovlivnit hlasování, tak určitě můžete tam hodit follow. A pokud jste to nový, tak můžete dát třeba odběr a my se už do toho rovnou jdeme vrhnout. Připravila jsem se tady na unboxingy takovouhle scénu, doufám, že se vám líbí, hej. Doufám, že se vám líbí, zlepšil jsem, nevím, pokud jste měl třeba nějaký nápady na takovouhle scénu, na unboxingy, tak mě určitě můžete napsat dolů v popisu videa. Každopádně, my se na to jdeme už trochu vrhnout, já jsem to trošku nařízl, ale tady nemusím řezat s nožem, takže, tak, tam myš pryč, ať nám tady nezálezí, takže. Není žádná reklama BTV, nesponzorem mě CZC, jak jdu mě sponzorovat, jak bych se nezlobil, každopádně. Krabice vás nezajímá, máme tady, oh ano, tohle jsem si přesně koupil. Oni ví, co já miluju. Tak, každopádně, co to dám možná takhle na sebe. To hlavní je tady. Už jen zajímá hlavně, jaký sluchátka jsem si koupil, si myslím, hej, takže. Koupil jsem si, tada. Bank. Případně, se něco ještě třeba zajímá. Už vás se jestli nic nezajímá, možná se jí zajímá třeba trenýrkárna, je to určitě dobrý, to si vezmu, protože to se vždycky může hodit, každopádně možná nezajímá, to celý zasranej, super, každopádně. Koupil jsem si sluchátka, rozhodoval jsem se dlouho, doteďka jsem měl 4 roky, jsem měl vlastně HyperXka a chtěl jsem jít do bezdrátových sluchátek, hej, delší dobu, protože vždycky jsem na streamu se něco povedlo nebo něco, chtěl jsem stát, tak prostě jsem byl omezený, takže jsem si mohl stoupnout třeba jenom takhle, posunout, hej, jasně, mohl bych si koupit další kábel atd. A myslím si, že kabely zavazí každému, takže jsem se rozhodl jít do Corsair, do Void Pro, takže tak, myslím si, že někdo používá. Myslím, že na streamu se mě říkal, že používá MIF, myslím TSM a možná i Mongra, ale to si nejsou jistý. Takže, samozřejmě RGB podsvícení nesmí chybět, takže, myslím si, že si můžeme rovnou rozbářit to teda takhle, hop. Oho. Tak já vám teda možná takhle to vidíte. Jak říkám, že jste měl nějaký nápad na tu scénu, tak mi můžete napsat. Aha, ono to ještě vytahuje. Oh, je nádherný žlutý box. Žlutý teda nejsou, chtěl jsem skoupit žlutý, ale nechtěl jsem mě připlácet 700 za to, že budou mít jinou barvu, takže tak. Tak, jdeme se na to podívat. No tady menší střih, protože nevím, jestli jedem. Protože mě se začala lagovat webka, ale snad už to je v pohodě. Každopádně, oh, zajímavě to je poskládaný. Ono jako tady nic moc není, hej. Tady je ten set. Tady je zajímavý. Hlavní, co si musím... Koukejte, tohle je super. Tohle určitě využiju, že jo? Protože každý poslouchá, to je vlastně takhle na to. Ne, okej, okay, každopádně, co chci vyzkoušet je. Mají tady takhle molitan. Koukej, jsme znova back, nevím, co s těma webkama. Nevím, co to tady je, taková tam prostě pěná, aby vás nebolala hlava. Mají teda mikrofon, který by se měl jít sklopit. I záleží jak moc. Aha, jenom takhle, tak budu ho mít nahoru. Každopádně, co mě hlavně zajímá... Oh, ano. Actually, so good, tohle se dá určitě ještě... Aha, nedá. Ne, dá. Dá se to takhle samozřejmě vysunout. Jako každý sluchátka. Každopádně... Myslím si, že jsou v pohodě, jsou na chill. Máme přes celý uši. Takže to je pok určitě, máme přes celý uši. Mají tahle... Takhle to vypadá na ty uši. Není to vlastně úplně kožený. Je takový půl na půl. Je to úplně takový dobrý feeling, hej. Mám tady mikrofon, víš co, ale ten nebudu stejně používat. Takže...
Je takový good feeling, hej, ty sluchátka, sice s nima asi se nemůžu, nebudu moc takhle dávat vlasy, protože to vypadá dost retardovaně, ale i tak jsou dost libový, každopádně. Ta výhoda, to jsem si koupil, jsou samozřejmě bezdrátový, každopádně mají tady ještě super věc, a to, že tady zaostří se, asi to nezaostří, že? Tady je tlačítko na mutnutí majku, což si myslím, že je pok jak svině. A pak je tady vyloženě na vypnutí těch sluchátek, hej, jelikož jsou bezdrátové. Mám se ještě jednou, dneska ta webka nějak blbne. Absolutně něco s tím je. Každopádně, máme tady samozřejmě tohle, něco podobného mám i u myši. Tohle se vlastně zapojí do toho, do počítače, do normálně USB konektoru. A bude to vlastně, že jo, bezdrátový sluchátka, jak fungují prostě. Tady je nějaký čip, tohle zapojíte do počítače, nemáte drát. Každopádně, dál co tu máme, je nějaký letáček. To asi bude nějaký zajímavosti. Hele, tady. Oh, nice, kámo. Je to dobře udělaný. Tak, tady bude asi jak návod, jak používat sluchátka. Schválně tady bude nějaký nějaká bezpečnost. Asi ne. Každopádně. Co tady je? Je tady popfiltr, to je hodně pokámo, je tady popfiltr na mikrofon, když si to můžeme zkusit, tak se, to, se mi to podaří, ale to se mi asi teď úplně nebude chtít dělat. Hej, tady se to, tady na tohle se takhle dá dát nějak popfiltr, ale ten úplně teď asi nebudu potřebovat, takže tak. Každopádně, ale myslím, že to je dobrý, hej, když chcete ten mikrofon používat jako to, můžu opak otestovat na nějakým stream. Myslím, že ten mikrofon je v pohodě, je tam i popfiltr, každopádně. Tady už je nabíječka. Tak, jak říkám, já jsem si to připravil, abych tady nemusel s nožem. Takže, obyčejný úplně, tohle se dá... Tak, yes. Takže, jenom mě zajímá, jak se to bude nabíjet. To je asi to hlavní, co možná bude zajímat až někoho z vás, protože vím, že jste se mě na to celkem dostali na Instagramu, že přemýšlí taky o bezdrátových sluchátkách, že mají strach. Takže, tohle půjde normálně do toho, víš co, do elektriky. A tohle je tady, tady vidíte tohle takovýhle malinký konektor. A tady vlastně, jenom jestli to půjde na tom vidět, tak tady je úplně taková malinká táta, jo, jde to vidět. A tam se to jednoduše asi zastrčí a nabíjíte. Každopádně jsem si všiml, že tady je ještě takový kolečko, který by mě celkem zajímalo, jako co dělá. Co to kolečko dělá, kámo? Jestli něco dělá. Určitě bude něco dělat, hele. Podíváme se na tady na Quick Start Grid. Sorry, moje English. Tak, každopádně, tady bude určitě, víš co? C. Volume. Interesting. Ale wait. Tady vypadá úplně jinak. Halo. To asi když máte... What the fuck? To asi když máte nějakou jinou aletu. Překoukejte, já vám schválně ukážu, co tady je. Koukejte, jo. Tady máte tady tohleto, že se dá do něčeho. VTF, to nechápu. Každopádně myslím, že to bude úplně jednoduchý, nechci to tady už nějak dál protahovat. Myslím, že to bude úplně jednoduchý pro ty vás, co by to třeba zajímalo, chce skopit bezdrátový sluchátka. Tak třeba jak máte nabíječku na mobil, hej, třeba na iPhone, když máte takovou tu bílou, to podle mě dáte do elektriky. Tohle to dáte jakoby do té nabíječky a tohle to jednoduše do sluchátek. Myslím, že tohle to prostě není k ničemu potřeba teda. Přes stejně, kam byste to jinam dali, než do PC. Myslím si, že si to jenom nabijou ty sluchátka a do PC a jedeš. Každopádně, zás Melou tady nechci o tom let půl hodiny, jsou přece jenom sluchátka. Takže si myslím, že tohle by mohlo být všechno. Vidíte, že to v té krabice skoro nic není, hej. No tam prostě dva nějaký plánky, nabíječka, to je všechno. Každopádně, to jsou tam moje sluchátka, je to Corsair Void Pro RGB a mám je wireless, hej. Mám bezdrátový, chtěl jsem to zkusit jinou značku než Razer nebo Logitech.
Uvidíme, jak budou fungovat, jaký by mohl být zvuk, ale myslím, že náhradní budou mít zvuk v pohodě. Každopádně, díky moc všem, že jste se dokoukali na tohle video až sem. Budu moc rád, když mě podpoříte samozřejmě můj support creator kódem. A zítra, což je pátek, tak bych chtěl určitě streamovat. Určitě budu moc rád, když dorazíte, hej, přesný čas vám dám vědět na Instagramu. Takže tak, a byl bych rád, kdybyste mě napsali, hej, jestli někdy do budoucna budu dělat nějaký videa, tak kde budete potřeba vidět mě, nebo stůl, nebo něco, nějaký nápad na scénu, hej, a prostě tady nejsou dvě webky a všude není support creator boost band. Takže tak, každopádně tohle by bylo fakt úplně všechno, děkuju vám, že jste se dokoukali až sem, zanechte odběr, like, blablabla, nějaký hezký koment a uvidíme se někdy příště, tak a zatím čus.